Z letošních 24 vražd se podařilo objasnit 19, což není tak špatné. Horší je to se stoupající křivkou loupežních přepadení a majetkové kriminality, především krádeží vloupáním do bytů, což je v tuto dobu před dovolenými jednoznačně alarmující. Hovořilo se i o výsledcích práce skupiny Centrum, která rozhodně nijak nezahálí. Uskutečnili už 156 zásahů proti vexlákům a kapsářům. Z 56 předvedených osob je jich 11 stíháno a 2 osoby jsou zadrženy. Rómové, jichž je v této branži asi 99%, opět praktikují starý trik s ruličkou našich peněz při směně za valuty, přičemž pravá bývá pouze první bankovka nahoře. Právě na to málem doplatili dva muži z mnichovské kriminální policie, když v úterý na pěší zóně obdrželi za marky 2000 dinárů. Hoši ze skupiny Centrum však byli na místě, a tak tento povedený kšeft vexlákům nevyšel, stejně jako o den později, kdy dvěma italským turistům chtěli v Celetné ulici podstrčit polské zloté. Problémy s postihem zadržených dělá nejvíce současná zákonná úprava, kdy třeba řada kapsářů je stíhána na svobodě a mnohdy v trestné činnosti pokračují. Za určitý krok kupředu byla označena identifikační čísla policistů v uniformách, která uvidíme na jejich levých kapsách už zítra.